Dobrý den, mé jméno je Anna Černá a ráda bych vám dnes představila bytovou jednotku k prodeji v Ústí nad Labem v části Dobětice. Kuchyně je vybavená novou rohovou kuchyňskou linkou s vestavěnými spotřebičemi. Celková plocha bytu je 78 metrů čtverečních s dispozicí 3+1. Z obývacího pokoje vejdeme na balkón, kde se nám naskytne úžasný výhled. Zaujala vás tato nabídka a rádi byste se přišli podívat na prohlídku? Tak mi neváhejte zavolat na telefonní číslo, které vidíte zde, anebo napište na e-mail, který vidíte zde. Přeji vám krásný týden a mějte se krásně.